Dobrý den, vážení diváci. Arriva provozuje v České republice kromě mnoha autobusů i pár vlaků. Opravdu je jich málo, v podstatě jediná trať u Šumperka, která patří pod Arrivu Morava. Vedle toho existuje i společnost Arriva Vlaky, která se právě v těchto dnech dostává na tratě Praha-Benešov a Praha-Trenčín. Osobně to považuji za jednu z obrovských událostí v pražské železniční dopravě a teď se vám o tom pokusím přinést co nejvíce informací. V roce 2013 provozovala Arriva vlaky linku z Prahy Masarykova nádraží do Kralup nad Vltavou. Byla tam nasazená původně německá motorová jednotka 628, česky 845, která prošla velkou rekonstrukcí. Platil na ní poměrně levný tarif, nabízely se nadstandardní služby jako prodej občerstvení a oficiálně kvůli rekonstrukci tratě, neoficiálně spíš kvůli nízkému využití, byla po několika měsících zrušena. Mezitím se prostřídalo vedení a usadilo mnoho názorů a tak od března 2016 výjíždí Arriva znovu, tentokrát v podobě spěšného vlaku Praha-Benešov. Každý všední den bude vypraveno 7 obousměrných spojů se zastavením v Benešově, Čerčanech, Senohrabech, Mnichovicích, Praze Hostivaři, Strašnicích, Vršovicích a na hlavním nádraží. Linka není integrovaná, takže neplatí žádné průkazky v rámci PIT, ale základní jízdné na celou trasu činí 50 korun, což není moc. Nabízí i mnoho slev za nákup přes internet, zpáteční jízdenky a na rozdíl od jiných soukromých dopravců se dá koupit i výhodný týdenní nebo měsíční lístek. A opravdu je ta sleva cítit. Za nejdražší měsíční jednosměrné jízdné zaplatí cestující 700 korun oproti zhruba 11 korunám za jednotlivé jízdy. Je tu samozřejmě otázka, jestli člověk všechny jízdy využije. Je povolená i přeprava kol za 10 korun, akorát tu nejsou skupinové slevy. Používá se opět ta stará jednotka 845, když se na ní člověk podívá zvenku, kromě poměrně povedeného zeleného nátěru, skutečně vypadá staře. Ale velký omyl. Jakmile jsem vešel dovnitř, dostavila se krásná vůně moderního příjemného vlaku, kterou v Česku známe asi tak jenom z tratě z Prahy do Ostravy. Tady ovšem na obyčejném motorovém spěšném vlaku. Mimochodem, až se pojedete svést, vzpomeňte si, že je ten vlak starší než 25 let. Vlak má jenom druhou třídu, ovšem se sedačkami v podstatě z první třídy, se zásuvkami, uvnitř se podává občerstvení za slušnou cenu a například všechno bez palmového oleje. Navíc jsou ke koupi i praktické potřeby jako kartáček na zuby, hřeben nebo deštník, kdyby si třeba cestující něco zapomněl. Na záchodě jsou k dostání bonbóny. Ekologii přispívá i chytrý nápad, že nebudou rozdávat lahvičky s vodou, ale každý se může zadarmo napít z kelímku z barelu uprostřed vlaku. Chybí teda koš na plast, ale nebudem zlý, ne? A takhle by se dalo chválit skoro do nekonečna. Čekali byste třeba, že je v tomhle dvouvagonovém vlaku oddělená klidová zóna s dekou a za stejnou cenu jako ostatní místa? Zároveň spouští Arriva víkendovou dálkovou linku z Prahy přes Uherské Hradiště do Trenčína. Také touto jedinou jednotkou. Se stejným vybavením. Těžko se vůbec představuje, že bych jel 5 hodin bez přestupu malým motorákem. Na druhou stranu, kdyby mě přivedli do toho vlaku se zavázanýma očima, asi bych si té motorovosti vůbec nevšiml. Chcete závěr? Jednoznačně doporučuji. Arriva výjíždí od pondělí 29. února. A pokud ještě zbyly nějaké nejasnosti, zkusili jsme na ně získat odpověď v rozhovoru s generálním ředitelem. Vítám u rozhovoru ředitele společnosti Arriva, pana Daniela Adamku. Dobrý den. Dobrý den. A já bych se vás rovnou zeptal, jak vás napadlo provozovat takhle tu železniční linku v Praze, teda v Česku. Tak Arriva provozuje železniční dopravu z Koutu nad Desnou do Šumperka, provozuje autobusovou dopravu a chceme určitě být na trhu železniční dopravy, proto otvíráme tuto linku. Ale vy navazujete na neúspěšnou linku, kterou jste provozali z Prahy do Kralup, tak proč by zrovna tato měla uspět? Tak úplně nenavazujeme, je to trošku jiný koncept, než byl do Kralup. Tady trať si myslíme, že má větší potenciál než Kralupy. Je tady mnohem více sídel s více obyvateli a navíc ta časová úspora spěšného vlaku je větší, než byla z Kralup. Vy nejste integrovaný do pražské integrované dopravy? Máte s tím něco v plánu? Určitě bychom rádi jednali s objednavateli jak Středočeským krajem, tak Prahou, abychom mohli zaintegrovat tyto vlaky do pražské integrované dopravy. Ale zatím se vám to nedaří, tak jak jste na tom? Zatím začnou jednání. Minule ta jednání nedopadla dobře. Na druhou stranu my prvně chceme ukázat, že o to ten zájem bude a poté budeme jednat s objednavateli. Ale to je stejná taktika, jakou jste měli už před dvěma lety? Před dvěma lety ta taktika byla trošku, si myslím, že jiná a na druhou stranu z Kralup už bylo zaintegrováno, kdežto v Benešově zatím pražská integrovaná doprava není. Dobře, vy nabízíte jízdný na internetu a ve vlaku, takže nemáte žádný pokladny. V tuto chvíli na linku Praha-Benešov nemáme. A nemyslíte si, že to lidi zmate, že s váma nebudou chtít jezdit?
Já si myslím, že ne. Myslím si, že spousta lidí bude ráda, že si může koupit ve vlaku jízdenku bez přirážky a navíc, že si bude moct koupit jízdenku i předem na internetu. Dobře, tak se přesuneme k technickým. K technickým otázkám. Vy na vlastně plně elektrifikovanou trať nasazujete motorovou jednotku. Tak nemyslíte si, že je to špatně? Myslím si, že je to nějaký krok, který chceme ukázat, že bychom mohli samozřejmě touto motorovou jednotkou jet někam dále než jenom do Benešova, že bychom mohli zajet do Vlašimi, do Sedlčan bez toho, aniž by cestující mohli přestupovat. Vy ani nenabízíte ve svých jednotkách první třídu? Například společnost Leo Express hlásí, že ta jejich první třída je hodně úspěšná, hodně využívaná. Tak nemyslíte si, že to tam nechybí třeba na té lince do Trenčína? Já si myslím, že to v tuto chvíli nechybí. Máme tu klidovou zónu, kde je více místa, takže cestující si za stejnou cenu mohou vybrat lepší komfort cestování. Vůbec jak to, že máte stejnou výbavu pro příměstskou dopravu, kde člověk jezdí 3/4 hodiny a dálkovou dopravu, kde může třeba 3 hodiny? Není to divný? Tak stejná výbava to úplně není. Máte pravdu, že jsou tady stejné sedačky, ale například ten servis pro cestující bude trochu jiný. Jak máte vyřešený zálohy vlaků? Protože vy máte, jestli se nepletu, jenom jednu soupravu celkově? Máme jednu soupravu, ale v tuto chvíli máme připravenou další soupravu, kterou budeme kupovat z Německa a budeme ji sem dovážet. To znamená, že když se vám rozbije, tak už budete mít zálohu, nebo jak to budete řešit teďka ze začátku? Ze začátku samozřejmě to budeme buď řešit náhradní autobusovou dopravou, nebo samozřejmě konkurenčními společnostmi. Jak je možný, že fungujete takhle levně, když máte stejné ceny, přestože nejste dotovaný? Teď možná nechápu tu otázku. No tak vaše ceny na této trati jsou srovnatelné s cenama Českých drah, který tady jezdí, ale s dotacema. Tak my jsme si spočítali naše provozní náklady, spočítali jsme si, kolik cestujících můžeme nalákat tady a myslíme si, že jsme tím schopni pokrýt provozní náklady. Znamená to, že České dráhy jezdí draze? To úplně neznamená, České dráhy mají jinou flotilu, mají, to přiznám, modernější dvoupatrové jednotky, které jsou daleko dražší než tato jednotka. Takže je to i o jiných nákladech a vstupech a o tom, že oni zajišťují osobní dopravu, zastaví na všech zastávkách, takže já bych toto srovnání není úplně férové, aby se říkalo, že jsou drahé. Takže myslíte, že rychlíky jsou obecně levnější než osobní doprava? No, myslím si, že z pohledu nákladu a z pohledu nákladu na jednotku určitě, pokud vám ta jednotka jede rychleji, tak ty náklady na 1 kilometr jsou menší, než pokud ta jednotka jede pomaleji. Dobře, tak pokud se vám to podaří a budete vydělávat na těch dvou trasách, které právě budete jezdit, tak co máte v plánu potom? Máme v plánu další destinace, kam bychom chtěli jezdit. A samozřejmě bychom, pokud bude velký úspěch, chtěli posílit tu linku do Benešova, popřípadě jet až do Vlašimi nebo do Sedlčan. Takže nemáte problém pokračovat dál bez dotací, pokud se nezapojíte? Samozřejmě to rozšíření si myslím, že je závislé na dotacích, protože po dalším rozšíření už bychom asi nebyli schopni jezdit jenom za provozní náklady. A fakt si myslíte, že to bude fungovat? Myslím si, že to bude fungovat. Jinak bych do toho nešel. Tak děkuji vám za rozhovor. Prosím.